šikovné sportovní osoby mají. Akorát sice má být sportovnější oděv. Váží to 45 kg z postelí, ne? 50. No, dobře, no, tak Už to jste dneska jedla hodně. 50 na 11 v jiných věcech. A v lyžema. Ještě? Nebo dobrý? Jo? to je dobrý. Jo? My neobsáme, lítáme Jo, rozumně, takže... Tak, takže si tady ještě takovou srandu. Jo. Co? Nejlepší je to takhle, ano. A partní doplněk. DJ jako DJ správně. No, tady tohle to si když tak... Dávajte mi na ní pozor, má 3 děti, teda by se o ně staral. To dík teda. Dobrý vědět. Já myslel, že řeknete, že ji mám vysadit za letu a dobře, no, tak ji mám přivít zpátky. Jo, díky těm dětem, protože... No, to by byla moje. Můžu si tady na tohle dát nohy? To budu potřebovat na řízení. Aha, abych věděla, abych neudělala něco špatně. Na to, abych ho kočíroval.